Ahoj lidi, takže já vás vítám u dalšího vlogu, videa, nevím. A teď přijde takový to shrnutí, jak dělám občas. Já jsem ho už asi jednou, dvakrát. Takže shrnutí je takový. U sebe mám 9500 v kasice teda. Zatím jsem odeslal, zatím mám objednávky za asi 19 tisíc, teda to jsou odeslaný i neodeslaný. Potom umřela mi tamhle ta sušička, ta malá, a to je sušička na čaj, takže to znamená, že čaj budu dělat, protože jsme objednáme asi ještě jednu sušičku menší a budu dělat čaj. Budu v ní možná dělat i křížaly, když zbyde místo po slupkách. A chtěl bych strašně moc poděkovat všem lidem, kteří si objednali a kteří si ještě objednají. A všem děkuju moc za podporu. A doufám, že si ještě objednáte. A zatím, že křížalky chutnaly. Tak jo, tak ahoj.